To byl nájezd a Jakub má novou hokejku. Proti komu co hrála ta leta? To je hokejka hned z prvního zápasu proti Omsku tady, no. A není tam háček, ani čárka. To je dovozený z Ameriky, kterou jsem si přivez. Tak to je z Ameriky, no tak děkuji, krásná. Já není zač, krásná. Krásná trojka, Poráček, Matásek a Kohák. Kdo koho asi vezme na hůl? Nějakou práci s holí. To máme bruslení systém Sáblíková, vlněný fusekle a lamino na zemi. A to je taková dřina. Jsou předčatnou vždycky, ať po představení nebo po zápase, nějaký panenky. Já mám přítelky, já jsem šťastně zadaný. Já jsem nikdy nebyl takový ten playboy. Neblázni, viděl jsi se. Dneska ráno jsem se holil, tak vím, jak jsem na tom. Podpis, tam u toho to většinou skončí. Jasný. Ale rozhodně to neskončí v Luftě. Tam totiž vše začíná. V sobotu v 18 hodin na Pětce.